neplezu. Směk, čemu se smějete? Čemu se směješ? Člověče. Vy jste tady chcípli v tomhle kraji. Nohy, ty vole. Fakt takový pane. Nic gledu, prosím tě. Tady náš, kousej. On tady nadával. Ne? On tady kouříš. Říkali jste Kupka, ale přijede Kupka přijela, jdeme, vole. Hovno, dopis a jdem. Ještě jednou, vole. Ještě velblouda. Mám na to Kupku uvidíme.